Věděli jste, že v Česku existují dva typy srovnávačů zboží, každý z nich cílící na jiný smrtelný hřích? Já jsem Karel Zinicia a rád bych vám tyto dva smrtelné hříchy představil. Tím prvním hříchem je lakota. To jsou srovnávače zboží, které cílí na to, aby na nich našli uživatelé srovnávačů co nejnižší cenu. V České republice se jedná o dva největší srovnávače, a to je Heureka a Zboží.cz. Vedle těchto dvou největších srovnávačů je tady i více do menších, ale ty mají tak malý podíl na trhu, že se vám většinou vyplatí soustředit svoji veškerou energii a čas pouze na ty dva největší srovnávače. Na těchto dvou srovnávačích se vyplatí inzerovat hlavně tehdy, když nemáte originální zboží. Pokud vyrábíte nábytek na míru, Heureka a zboží pro vás nejspíš nebudou kanálem, který přinese největší užitek. Tím prvním hříchem tedy byla lakota. Tím druhým je marnivost. Srovnávačům zboží, které cílí a využívají marnivosti, já rád říkám nákupní galerie. Tyto nákupní galerie jsou v poslední době hodně rozšířené. Řadíme mezi ně například Favi.cz, Biano.cz a nebo Glami.cz. Pokud budu například e-shop s nábytkem nebo s bytovými dekoracemi, cestou, kterou se vydám, bude nejspíš inzerce na Favi a na Bianu. Tam se totiž chodí lidi inspirovat a dívat na to, co nejspíš třeba použiju doma. Když chci udělat nový dětský pokoj, tak jdu na Favi a na Biano, rozkliknu si sekci dětské pokoje a následně už se jenom dívám a klikám na to, co se mi líbí a co mě zajímá. Pokud naopak prodávám hlavně módu nebo třeba kosmetiku, tak pro mě bude Glami vhodným kanálem, jakým se vydat. Pokud budu chtít inzerovat na těchto nákupních galeriích a využívat právě oné marnivosti, tak si musím dát pozor na jednu věc. Tito lidé nejsou ve většině případů hned v té fázi, kdy se prokliknou z Favi, z Biana, z Glami a na vašem e-shopu nakoupí. Oni sice na váš e-shop přijdou, ten proklik vás nebude z největší pravděpodobností stát moc peněz. Budou to třeba 2 koruny, 3 koruny za proklik. Ale uvidíte oproti Heurece a zboží mnohem menší konverzní poměr. Je to dáno tím, že ti lidé se teprve inspirují, co si nakoupí a teprve hledají to, co si objednají. Proto k úspěšné inzerci na nákupních galeriích opravdu velmi doporučuji mít dobře nastavený remarketing a hlavně dynamický remarketing. Zobrazovat uživatelům, které jste na web za poměrně dobré peníze získali, obsah, který si prohlíželi po nějakou dobu. V momentě, kdy už budou připraveni tyto produkty nakoupit, tak se jim musíte zobrazit. A zobrazíte se jim jenom tehdy, když budete mít dobře nastavený remarketing, ať už ten klasický, nebo ten dynamický. Další z možností, jak z návštěvnosti z těchto nákupních galerií získat co nejvíce, je pokusit se z návštěvníků, které takhle získáte, nedostat v první řadě jenom konverzi, ale i nějaký lead. Ať už to bude třeba to, že se vám přihlásí do vašeho chatbota, nebo třeba, že začnou odebírat váš newsletter. V momentě, kdy si takhle začnou odebírat váš newsletter nebo se přihlásí do chatbota, pošlete jim po pár dnech další nějakou dávku inspirace a ideálně se jim zase připomeňte s tím, že u vás na e-shopu byli, že se jim tam něco líbilo a že u vás chtějí nakoupit. Což je ten důvod, proč vlastně na zbožových srovnávačích chceme všichni inzerovat. Kromě toho, že byste měli odebírat tadyhle ten YouTube kanál, aby vám neuteklo žádný další video, tak bych vás rád ještě pozval do Initio Akademie. Co to je? To je náš výukový kurz, ve kterém je víc než 20 hodin těch nejlepších, nejkvalitnějších videí, na kterých vás na Initiu učíme, jak se dělá internetový marketing a jak si vy sami můžete připravit vaše funkční a ziskové kampaně, ať už na Facebooku, na Google, na Seznamu nebo prostřednictvím e-mailového marketingu. Ten kurz není jenom teorie, ale jsou tam i natočené obrazovky, kde kliknutí za kliknutím ukazujeme, jak se dají připravit vaše kampaně a jak se dá udělat váš internetový marketing, tak aby vám to přineslo peníze. Takže zkuste se prokliknout na odkaz, který je pod tímhletím videem a objevte svět Initio Akademie.